Tak jo, čau všichni, vítejte v dnešního videa. Dneska jsme s Aničkou na cestě do Asie a máme mega super trip naplánovaný, takže určitě koukejte, druhá část bude u Aničky. Teď už jdeme do Vídně. Víš, kde byl tenhle kufr? Jsi koukala na videa určitě, že? Jo, že netuším. V Torontu. Jediný video, co máš na tom kanálu. No, náš mega giga trip začal dost zajímavě. Nejdřív jsem se snažil 10 minut uložit kufry a zrovna když se mi to povedlo, tak přišly dvě paní s tím, že jim sedíme na místech. Takže jsme se zvedli a vyrazili přes celý vlak hledat naše místa. Tady máte foťák ještě. Tak nám to začíná. Špatný vlak. Počkej, tam? Takže, taky dobrý, tak jdem dál. Kamu, my se tam nedostaneš do té Asie. Kamu, když se nemůže, tyjo, věc z Prahy. Adam Mach exposed. Normálně to neuvidíte nikdy, ale já točím a tam stříhá. Wow. Ale pozor, já jsem říkal, že to je jenom kvůli škole. Já to vypnu, můžeš to zaklapnout? Radši ne, že? Mimi. Jsem říkal, že jdu točit, tak Anička se radši zakryla. Jsme prostě přemýšleli, až jakoby, když jsme se začali bavit na začátku, což už jsou, kam to bylo, 3 roky, 5 let, což jakoby je dlouho, ale není. Jakože je. Jsi z toho zbláznil i foťák. Prostě, když jsem se pohledal, takže by z toho mohlo být, takže někdy jsme to jdeme do Asie. To tak být na Petřina stačilo, že? Já bych s někým vyletěla do Asie. No, tak jsme ve Vídni. Já točím vlog. Sorry, youtubere. Tak jo, tak už jsme na letišti ve Vídni a letí nám to asi za 3 hodiny. My teď jdeme se odčekovat, aby jsme tady ty obrovský loďáky nandali do letadla. A... já to najdu. No tak, challenge, jo? Tak myslím si, že na 3 hodiny máme co dělat. 3 hours later. Tak dámy a pánové, Aničko, bacha. Ale tak, co to je? A až teď jakoby mi to začíná docházet. Mně to dojde podle mě až v tom Pekingu. Já ještě tak jako letím, no, tak jako letíme někam. Ale až přestaneme jako v Asii, jako v Pekingu, jako v Číně. Tak se... jak už tady hraje ta číňanská hudba. Číňanská? No je to číňanská hudba. No. Tak čínská. Tak jsme vyšli z letadla, už jsme tady na letišti, je hodně zajímavý, to je pekingský. A máme tady asi 3 hodiny přestup a letíme do Taipei. Potřebujem trošku. Tak my vás zdravíme z gateu, odkud za asi tak 2 hodiny poletíme do Taipei, do Tajvanu. A ještě jsme vám chtěli říct takové informace, a to třeba to, že jakmile jsme přistali, tak jsme hned hledali Wi-Finu. Připojili jsme se na Wi-Finu a zjistili jsme, že tady vlastně nejde jakoby Instagram, jako by Twitter. Jsme to věděli, že tady je to bloklý, ale ono přichází nám třeba upozornění, což je zvláštní, když někdo tweetne, tak mi chodí upozornění, nebo Instagram, takže mi někdo lajknul fotku, tak mi to chodí, ale nefunguje to. Prostě jakmile to rozkliknete, tak prostě není připojení k internetu, přitom jsme na Wi-Fině. Normálně WhatsApp funguje, iMessage FaceTime, funguje. iMessage fungují, App Store taky funguje a tady ty věci. Ale prostě sociální sítě úplně odříznutý. Tak jo, určitě sledujte, ať vám nic neunikne z naší cesty. Určitě nás sledujte na Instagramu, protože tam bude mega moc fotek. A hlavně, koukněte na Aničky vlog pak. No, moc hezky rozloučení zatím. Prej. Letu do Taipei, Anička koukala na seriály a já jsem teď zjistil, že za 10 minut, to bude 24 hodin, co jsem vzoru a jsme na cestách. Kamo. Vypadá to jak znos. Čuchni si k tomu. Ne. Ne.
Tak jo, právě jsme dorazili do Taipei! Tak my jsme opustili pokoj. A vyrážíme na Filipíny. Takový nezvyklý check-out. Přesně, že většinou lidi odjíždějí ráno a my jsme vlastně byli jenom od 12 do 2. A je tady fakt krásný hotel, jsme vybrali, fakt mega hezký. Na Filipíny. Tak kam jsme dorazili, Aničko? Do Mekáče. Ne, v jakém městě jsme? Jo, v Manile. Je to tady strašně levný teda. Mega. Jak Filipíny, tak Taipei. Stalo to 15 korun. Kola taky, všechno 15 korun. Na gateu před letadlem, prostě u nás byste to měli fakt za 60-70 korun. Koukejte, jak se tady vyzvedávají kufry. Ty, to jsem nikdy v životě nikde neviděl, ani na videích, nic prostě. Předou kufry a máte je hned. A nemusíte čekat 15 minut. Ačkoliv nerad ruším atmosféru videa, tak jsem vám chtěl jen ukázat, jak velký kontrasty na Filipínách byly. Ostrov Boracay je jedním z nejluxusnějších na Filipínách, ale i tady jsou domorodci, kteří se snaží přežívat. A jen jsem chtěl zmínit, že můžeme být rádi za to, co máme u nás v České republice a nejsme na tom vůbec špatně. Jako tohle? A to tam ještě nejsme. Přestože jsme na Instagramu s Aničkou hlásali, jak jsme dojeli v pořádku a jak to bylo super a bez problémů, tak bych to nebyl já, aby se tam něco nestalo. No, vždycky se něco najde, tak vám sem hodím trochu drama. Drželi jsme takhle ve vodě a já jsem se tak jako dotýkal. Najednou jako jsem myslel, že to je nějaký kamen, tak jsem to chtěl jakože vzít. Něco mě kouzlo. To strašně jako tak jako... To nebyla meduza, to bylo zubama prostě. Tak. Jo, reálně něco prostě kouzlo. Teď už mi tolik neteče ta krev, jo, ale já to umývám, ale jako... Nechci vidět to? Co to bylo? To nebyla ryba. Ležíte, myslíte si, že se dotýkáte kamene a jdu vás to pustit. Na co čekáme? Vyrážíme do centra, no ale do centra jako do centra, normálně tady i Starbucks a takhle. Takže tam jedeme a je tam i taková hezká pláž. Hodně hustá. Každopádně my jsme teda teď furt v tom hotelovém resortu a musí pro nás přijet. Pojedeme ke gateu, jakoby k bráně, to uvidíte, jak dlouhá ta cesta je, to tady fakt obrovský. A tam odsaď pojedeme takovým tuk-tukem, je to tuk-tuk se tomu říká? A tuk-tuk. Každopádně... Tiktáš, tuk-tuk. Mězeři, no. Takže tak. Jedeme teď na pláž a je to hustý. Wow. Byli jsme dovezeni na pláž a koukejte. Tohle je jakoby jedna z nejznámějších pláží na světě. Tohle je taková LA, Venice Beach, akorát že prostě na písku. A real, a není to fake.
Dorazili jsme do rezortu, já už vám konečně ukážu, jak to tady vypadá. Tady to fakt vypadá jak jurský park. Tak jo, tohle je všechno z první části našeho tripu do Asie. Bylo to skvělý a pokračování bude tady u Aničky. Každopádně ještě jsem vám chtěl říct, abyste sledovali můj Instagram, protože po Asii se ještě přesunu někam jinam. To uvidíte na Instagramu, protože na YouTube asi nic dávat nebudu. Překvapení. Pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like, odebírejte mě, když tak koukněte na nějaký moje jiný cestovatelský videa, nebo klidně jiný. A určitě dejte lajky, odběry a tak dále.